Takže vážení diváci, vás zdravím u prvního partu na hru Bridge Constructor Medieval, což je nová verze normálního Bridge Constructoru, ale tohle je v minulosti, jo, ve středověku. Tak, já jsem trošku už hrál, ale pro tento let's play jsem se rozhodl, že to vyresetuju, takže jdem na to. Když se to můžete přečíst, to číst nebudu. Tak, první úroveň. Cancer, why not? Se to pozastavte, přečtěte si to, já to číst nebudu. Je tady dokonce příběh, což je hustý. Příběh jako v uvozovkách, příběh. Tak, nicméně, je to normální bridge constructor, takže tady prakticky není nic moc jakože co řešit. No, jsem trošku zjebal, tak. To taky některý budou tadyhle most stavit, jo, fakt, jako to je... Tak, a budou tady samozřejmě těžší mosty, nebo to jenom toto, protože toto je fakt jako... Toto je brutální. Ale ty mosty, co jsou dál, ty jsou fakt těžký. Třeba musíte udělat most, který má vydržet jenom to, aby přesto přišly cizí jednotky a v půlce pak, aby rupnul a byly tam všechny jednotky a nestačí se obrátit a jít zpátky, to je hruza. To je fakt... U toho si fakt kolikrát jsem si říkal, ty jako vážně, jak to mám udělat. Tak, výborně, takže máme první level. To bylo lehký. Tak, jinak dostáváte takový koruny. Tady máte vždycky don't spend more than 3500, takže nesmíte překonat tuhle částku třeba. Je to... Ne těžký, ty první nejsou těžký, ale ty další jsou těžký a to brutálně. Takže já dám hodit sem a takhle. To jsem to nepřekonal, uvidíme. Tak, tady si tím nejsem zrovna jistý. Tam to rupne. Jo, tam to rupne. Dobrý, tak ho znova. Tak, uděláme to tady z tohohle. A uděláme tady tenhle styl, což bude asi styl, který budu používat hodně často, protože to rozloží váhu na celý ten most. No, tam už nedošáhnu. Tak, jinak já doufám, že se vám tohle bude líbit. Já jsem přemýšlel hodně dlouho, jestli to mám nebo nemám točit. Konec jsem dospěl k závěru, že bych asi měl. Když už mě ta hra jede, že jo. Bože, jsem to posral. Tak to uděláme znovu. Tak, hop. Hop. Tak, to bychom měli. Slyšíte klikání, tak se omlouvám. Jinak hraju na monitoru, normálně od počítače, protože když nahrávám mé přes notebook, tak to je neskutečně slyšet, ale neskutečně, jak to chladí, takže celý notebook mám strčený ve stole a mám tady jenom kabel na mikrofon navedený, klávesnici na myš a monitor, takže jsem to vyřešil. Jsem vyřešil a další most je hotovej. Ale... Je to docela fajn, akorát když to chci zapnout, tak to je takový trošku těžší, ale s tím se dá nějak žít. Tak, možná dneska ti dáme první oblast, to by bylo docela fajn. Tak a pozor. Už tady máme první věc a to je tohle, což je neskutečně hustý. Tak, a tady odsaď, protože ono to udrží hodně věcí, ono to udrží všecko, tady ten kamenej most, dalo by se říct, tak ten nikdy nespadne, bo tady tohle nespadne, protože to má tu základnu pevnou a je to úplně super. Tak, já to jenom hodím. Zblbost, ono to totiž přepadne. To vidíme takto, ne, jsem tak. A tady hodíme lano. Tak, lano ještě hodíme semka. Na to už mám peníze.
Dobře, no, tak na to jsme měli peníze, že tady to prasknem. Tak tady to musím udělat jinak, tady to uděláme. Jak to uděláme, tyva? A já hlavně nevidím na ty zasraný pointy, protože ono to hrozně zavazí. Ježíš, ben, je to tam. No, já zase mám peníze. Tak to uděláme jinak trošku. Tak. Postavíme to z normálního, tady tohohle dřeva. Což se pro nás asi původně chtělo, ale já jsem chtěl být rebel a udělat to trošku jinak. Tak, ježíš, jo, furt, nesnáš mi ten tutoriál. Je tak strašně otravný. Po čase, co hrajete, tak ono to je fakt, jako když vám to tady zavazí, tak je to něco strašného. No nicméně, aspoň, že ten most stojí. Stojí, já nevím, jak dlouho. Ale jo, to bude, to půjde. No, to jde. Tady docela chybí nějaký tlačítko zrychlení, že to strašně dlouho trvá, než mi to přejdou. Ale myslím, že ten let's play to trošku natáhne, nebo je to takový jakože nudný. Jak stalo se mi jednou, že jsem udělal takovej moc hafo ten, moc hafo most, že to udělalo vedlo to a najednou křup a ty vojáci lítali vzduchem, což bylo vážně zajímavý. A ne, že by lítali dolů, semka třeba, ne, oni letěli takto, takový oblouk a vypadalo to fakt komicky. A něco se načítá, to je dobrý. Tak, uděláme to takto. A... A takto. Ha, to bude, to půjde. Jo, to půjde. Pá, tak strašně zajímavý, že ty má takhle ty dvě ty. Ani to nevyužijete, prostě máte takhle dřevěný. Ouch. To je v mrtě. Ale já to potřebuji trošku vylepšit ještě. To uděláme to jinak, uděláme to trošku jinak. Já tady hodím nejdřív tyto, protože ty se budou asi hodit víc a k tomu tady hodím tohle. To navedu takto, aby to drželo. Tak a tady bych hodil toto. O, 20, u pajsku jsme přesáhli, tyjo, 50. Pása zlaťáku, to je zajímavý. Teď to nevydrží zas toto. Takže semka hodíme tohle. A je to. Tyjo, potom levy fakt nechtěl jet, jako to bych se bál, to bych na to stoupl, tyva, a bál se, že to spadne. Jak ještě se mi nepodařilo udělat třeba... houpací most, nebo houpací takový ten prohnutej. Což jde taky. Ale musíte na to mít vážně trpělivost a musíte to hlavně mít něčím podložený. A hlavně finance, protože to je něco strašného, ty věci taky udělat. Tak, hele, další. A tady to uděláme jak, tyjo. Postavíme takhle dvojem. A tady postavíme, chcem. Takhle most. Tohle je jeden z takových těch trošku těžších. Ale fakt jenom trošku. Ale... Tak... Že tady zase není... Že tady už musíte začít trošku přemýšlet. Aha. To uděláme takto. Ne, neuděláme. Tady už je takový trošku těžší, protože musíte přemýšlet jak dál, což je docela těžký. Což je docela těžký přemýšlet jak dál. Ale když to udělám takto, že bych to podložil. Tak by to mohlo vypadat dobře. Jo, to by možná šlo, hele. Tady bude... Oh, velký dřevo, no. Když to zvládá toho, tyhle, tak by to mělo zvládnout... jo, dobrý. Teďka se to rozloží na tyhle dvě, což praskne toto. Nepraskne? Ne. Ne. Ty vole, nice. To je hezký. To se povedlo. Jak je takhle vážně hezký, že budu takhle posouvat nahoru a dolů a vždycky vidíte prostě nějaký ty další vrstvy toho, ty krajiny. Já to nikdy nedám do toho.
Tak, a teďka musíme postavit speciální most. Musíme zničit 5 jednotek. A nesmí projít, protože... Ne, tak oni musí projít, dobrý, tak to je zase něco trošku jinýho. No, ale toto, u tohohle je to trošku těžší, protože musíme postavit takovouhle... dalo by se říct, jak to nazvat, střechu? Jo, střechu. A věřte mi, že to není žádná sranda. Takže toto postavím. Já to zkusím postavit? No, zase postavím. To postavím takhle jednou. A od se to postavím. Takhle. Takhle. Takže že vám se zdá asi, že dělám úplný kraviny. Což je pravda, ale... ono to tak není. Já přesně vím, co dělám. Ježiš, tady to pust. Tak. Teď musím udělat takovou harmoniku, protože by se mohlo v klidu stát, že by jim to spadlo na hlavu. No a to se asi stane tady v těchto místech, že až na to udeří nějaký... Si prdela, tady nemám. A mám ještě lepší nápad. Tak počkej, děláme toto. Tak. A postavíme to z tohohle. Měj dva velký, jo. Tak. Teď už jenom postavit... Ne. Děláme to takto. Já jenom doufám, že se tam vylezou ty vozíky, protože stejně by to bylo blbý. Tak. No, je to takový... Je to takový, že by to mohlo spadnout, no. Takže to i spadne. Tak, počka, tak. Ne. Bože. Jsem dneska nějaký jebnutej. Tak, hop. A odsaď můžu, nebo nemůžu? Můžu, dobrý. To vypadá hodně nějak jakože... Vypadá jak želatina. No, tak to neprojdou. Aha. To vypadá, že to asi jak sex prošli, ale asi to bylo hloubě platný. Tak, můžu to navést odsaď sem? Můžu to navést odsaď sem. Když tady to oddělám, ne, tak to nepůjde. To navedu takto. To znejde. Uvidíme, jak to nakonec bude, no. Já fakt jako... No, to praskne celý. Tak počkej, mám ještě jiný nápad. Nebudeme vůbec používat ty větší... Větší klacky. Teď potřebuji toto. A takhle to navést. Tak. Takhle to uděláme. Uděláme takovouhle, takový obyčejný, jo. Nebudeme tady dělat žádný extravagantní kousky, protože to by pak mohlo dopadnout hodně blbě. Jak já se znám. Tak. A tady hodíme, nebo ještě lepší nápad. Čet. Tak. Tak. Ne. To je blbost. Ta písnička, co toto hraje, je brutální. Tohle může prasknout, tady tenhle. Tady to hlavně teďka drží tady tenhle sloup, no. Tenhle praskl. Tady nasadíme trošku větší kalibr. Ne. To děláme jinak. Děláme tady takovýhle. Hop. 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 Tak. Uvidíme, jestli to vydrží. No, moc tomu nevěřím, a furt je to takový jakože nahoru a dolů a nahoru a dolů. Tak. Jo, dobrý, to by šlo. Fajn, výborně. Jsem konu, jak dlouho natáčím, už to tady dojedou. Mám přeblikne trošku obraz. 15 minut, skoro. Výborně. Ještě tady zkusíme tady dodělat tady ty challenge, to mě docela zajímá. Že já právě nevím, co je tady u toho královskýho, to mě docela zajímalo. Tak, uděláme to takto.
to dělám takto, tady to spadne, že jo? On to rupne, no. Když mohlo by je to udržet, ale mohlo by je to udržet. No a zase to nedrží tady ty... Tady ty povozy s těma nevím čím. To děláme jinak, děláme to takto. Zkusme to takto, to by mohlo vydržet. Pokud se teda nezabijou o tady ten trám, což by jaksi neměli, protože ta hra je tak trošku... v tomhle jebla. Ti po tím podlezu v pohodě. No, ale ty koně. Oni to dali. Ty kráso. Tak, výborně, máme korunu. Výborně. Tak, dáme tady ryby, zkusíme do 14 tisíc, to jak to udělat. Udělám takto. Ne, uděláme to úplně jinak. Uděláme to normálním, přes normální ty desky. A... Ne, to jsem posral. A hop, a hop, a hop, a hop, a hop. A odsaď musíme jet znova. Tak, to by šlo možná. Pozor, to by možná šlo, hele. Tak to uděláme. Odsuď sem a odsuď sem. Ty vás na to vydrží. Já si tě moc nejsem jistý, že tady tenhle, no, ten praskne. Ten praskne, to je ta potíž, on praskne. V případě i tady tenhle praskne, zkusíme to ještě jednou. Že ono tam právě drží takový, no ono tam hlavně nedrží. Potom bych fakt nechtěl jezdit, jako to se nahýbá všema různýma směrama. Tady ten praskne teďka. Ne. Ne, nepraskne vůbec. Oh, hezky, ty vole. Ale furt bych potom nechtěl jezdit, když jsem viděl, jak to takhle nahlí. Jak to je? No tak dobrý, to bychom měli. Tady to máme hotový, tak zkusíme do 20 tisíc tenhle most, no, to bude zajímavý. Tady nejvíc tady tomu dávají tady ty kraviny. Slyš, kdybych to udělal? Ne, to je blbost, to je zase blbost, to bych dělal kraviny, zbytečně. To uděláme takto. Jelikož jim je jedno, jestli tam je nějaká příčka nebo něco takového, jestli tam náhodou nečouhá, tak... Takhle by to mohlo být zajímavý. Tak. Zkusíme, jestli to půjde. No, nevypadá to moc stabilně, hlavně díky tady té základně, takže... A i to praskne, no. Děláme takhle, že odstraníme tyto. Hej, tuto chci. To je zase moc drahý. Proč? Protože když to odstraním tady, tak se za nic nestane, ne? No tady to budu potřeba dát. To je 20, přesně 20 tisíc. No spraskne uprostřed, tyhle, ta co to drží celý, no. Oh, to se nahýbá, to se tak nahýbá. Ne. Tak počkat, to je odznova, jdeme odznova. Tak, potřebuji udělat, aby to... jelo takto. Děláme klasický most. Klasický most, který by mohl držet. Já vím, že bych nikdy nemohl být architekt, protože to bych fakt nedával. To by se zadíval, jak tam ty kamiony, co to zkouší. Padají do jámy. No, tak tady to asi musím dělat trošku jinak. Tady to půjde odsaď, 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 odsaď. Až sem dám toto, to je zase moc drahý. Uvidíme. Je to docela zajímá, protože... Ono to nevydrží hlavně díky tady těm na té straně. Takže tady to musíme nahradit. Ty vole. To uděláme takto.
počítat, kolik to má. Ne, 200 navíc. To je špatný. Uvidíme, jestli to teďka něco se s tím stane, když jsme to udělali takhle chytře. No, co to praskne tam uprostřed, ty vole. No. No. Počkat to. Zapneme si tenhle mod. A nebo ne. Jo, potřebujeme takhle. Tak. Máme to teďka dělat pomaličku. 1000, 2000, 3000 za jednu část, ty vole. To je drahý, to je drahý. Ale musíme do toho investovat. Potřebuju co dál. To by se hodilo. To je právě ten problém, já jaksi s nějakým mostem vůbec nejsem jistý. Asi z dobrýho důvodu. No, ten na to ani nemusí jezdit, to spadne rovnou. Tak, ještě jinak, uděláme to takto. Půjde sem. A to zase jako, zavazí tam ty, nebo zavazí, je to zase moc drahý. To já právě nechci, co by to bylo do těch 20 000. Což já vím, je to trošku moc. Je to moc. A lana stojí kolik? Lana jsou zase tak drahý, by možná... Možná šlo. Tak. Hlavně vůbec nevyužívám ty lana, jako, tam jsou asi jako jeden z těch základní... Oh. Ne, toto ne, to by nešlo. Tady ještě by to chtělo dát nějaký lana a takhle. Přímo 20 000. Ne, to nepůjde. To chce jako pevnou základnu. Takže já potřebuji dělat toto. Navedu sem, pak povedu ještě semka. Tím pádem je to udělá. Tak, tohle odstraním, tady si hodím toto. A postavím to tímhle stylem. Tady hodím lano. A odsaď hodím lano ještě sem, protože už nehodím. Tohle odhodím. Cože? Jo, aha, tady to... Jsem to nenapojil. Dobře. Dobře. Tak. Mě to zase nedrží toto. Ani ty koně nedojedou. Oh. Ty koně mají teda páru, tyhle, když ještě... Dobře. Když ještě jedou... Nebo šlapaj a to už víš, že jsou mrtví, no, ty jsou dobrý, jo. No. Bych to potřeboval, a možná takhle bych to udělal. To je moc drahý, ale. Ale pokud bych to udělal tímhle stylem. A zase to nedošáhnu. Tedno, zkusme to takhle. Že on se to rozloží na tyhle dvě, ale tady ten uprostřed. Tak, odstraníme toto, uděláme to takto a takto, ne. Takto a takto a toto a hodíme to sem, výborně. Sváně, praskne to nebo nepraskne? Praskne. To už vidím teď. Jak to udělat, tyjo? Čili to jsem nechtěl zrušit, takhle. Jako finance by na to byly, ale... ne, ty, do kterých se chci vlézt. Abych dostal korunu. Pozor, to praskne.
praskly kvůli tady těm dole, tyhle. Oh, to uvidíme. Jak to udělat, ale jak to udělat? Já jí to přestavím. Díky čemu už dostanu takovýhle tvar. A budu moct udělat... Ne, tady to trošku, tady to takový trošku nahlý. No, víš, ono to je jedno. Díky čemu už dostanu toto. A to jenom vymažu, udělám to rovně. Rovně. Rovně dělám to úplně nakřivo. Dobrý. Ne. Hop, tak. 19600. Uvidíme. Ne, to praskne. Začne praskat pomaličku postupně. V tom případě mi napadá už jediná možnost, to je toto. Takhle, udělat ještě takhle jeden, jako kdyby... To je ten... Eisley. Když ne, to bude stejně hovno. To jsem to teda vyřešil. Když bych tady to vzal, nahradil to těmahle. Zas navlezu do toho rozpočtu. To je špatné, to je moc špatné. Já zase došáhnu tam. Takhle to uděláme, hop, hop. Hop a hop a tady bych ještě mohl dát? Mohl dát. To je fajn. Já vím, vypadá to hodně, hodně divu. Prostě hodně divně, ale... Ne, to prasklo tady. Ale ty dole, ty si to docela dávají, jakože to se jim musí nechat. Ale já přemýšlím, tyhle, jak to? To je zase toho moc, tady těch prušlí. Aha, aha, aha. To děláme takto. Výborně. No, tady tenhle to nevydrží, ten už vidím teď. To půjde hodně rychle. Oh, teďka poprvé praskly ty na vrchu. No nic, já myslím, že to ukončím. Jsem jenom nahrávat 28 minut, ty vole. No, nicméně, příštím díle, a tohle kašlu, to si ukážeme však někdy jindy, se kouknu na druhý království a snad se vám to bude líbit. Takže jo, děkuji, že jste se koukali a my se uvidíme na dalšího videa. Takže díky a čau.